Ahoj, dneska jsem tady s krátkým videem o tom, jak si správně vybrat make-up. Koukám, že mi tady přikáží v obrázku. Tak já jdem trochu stranu. Nejdřív je potřeba, aby vám to neskákalo všude po podlaze. Dneska si bude náročnější. Tadyhle máme fixátor pod make-up. Samozřejmě, že jsem odlíčená. Namazaná oční krém mám. Tady mám dokonce i kus stínu. Jsem dneska jedný kamarádce ukazovala, kam se dává stín, takzvaný banánek. Tak mám jedno oko namalovaný, jedno ne. Dávám si fixátor. Fixační gel pod make-up s UV faktorem, 15. Takhle si ho natřu. On tu pleť úplně tak jako vyhladí, krásně sjednotí, co se týče toho povrchu. Ne jako barevně, ale nejsou tam hrboly, pory, jizvičky a tak. Tak je to mnohem díl. Líp drží. Make-up se zkouší tady takhle na hranu obličeje. Ne na ruku, jak vidíte, já mám ruku úplně jinou než obličej. Obličej mám takový prasátkový růžový, ruku mám skoro zelenou, takže na ruce to nemá moc význam. A proč takhle jako na té hraně? Protože tam i vidíte, jak vám to ladí s krkem, nebo taky neladí. Když to neladí, tak si musíte vybrat, jestli chcete, aby vám to ladilo s obličejem, anebo s krkem, nebo to nějak udělat nějaký zlatý střed. Je to vždycky trochu výzva. Já tady mám tři různé barvy make-upu, abyste viděli dobře i přes obrazovku, jak to vypadá, když to není úplně ono. Beru jeden, dávám sem a rozmáznu a nechám. Na začátku to vypadalo, že je hodně světlej a on se ale přizpůsobí. Takže jeden. Teď si dám na bradu druhý. A třetí si dám na tu druhou tvář. Ten make-up oxiduje a přizpůsobuje se barevně vaší pleti. Takže je potřeba ho nechat chvíli zavadnout, třeba minutu. A teprve potom vidíte, jak vypadá. Asi jste si všimli, na začátku jsem zamázala, to vybralo takový jako podobný jako já. To úplně stmavlo. On je to taky odstín. Beige neutrál 210. A jakmile je to beige a ještě 200 je tam na začátku, tak to znamená, že bude fakt tmavý. Takže ten je asi jasný, že to nebude on. Já ho rovnou upřu. Tak. Ale tadyhle mám dva různý. Tady mám N140 Ivory. Ivory je slonovina, takže to je spíš ten světlejší. Tady mám beige C110, ale jelikož je to beigeovka, ale stovka na začátku, tak je to ta světlá béžovka, tak ten by jako hodně šel. A tenhle taky vlastně není vidět. Cílem make-upu je, že nemá být vidět. On má, vás má krásně sjednotit, ale nemá křičet halo, mám make-up, všichni jste si to všimli. Já zvolím dneska ten světlejší. A když už jsem si teda vybrala, jo, to je tenhle ten. Až šli by fakt oba, oni se opravdu zprůhledněji. Teplotou vaší tváře a oxidací oni zprůhledněji naberou trochu tón vaší pleti. Nejdražší na make-upu je ta tělová barva. A proto je taky fajn dělat to, já na to mám takový kartáček, kartáčkem, protože ten make-up, jak se přizpůsobuje barevně té teplotě, tak když si to nadáváte rukama, tak se vám přizpůsobuje teplotně už na těch rukách a ne až na tom obličeji, že si ho vlastně, jak bych to řekla, zkrátíte dobu, kdy on funguje a je na té pleti. Make-upy jsou prodyšný, dneska už se dělají v podstatě asi jenom prodyšný. Nic si tím neucpáváte, jak si babičky naše říkali, že si tím ucpáváte pory, tak to není už dlouho pravda. Dřív to byla pravda, protože dřív se make-upy dělali z rýžový a kukuřiční mouky, a ta aktivní biologická látka, což ta mouka je, tak když se vám tam dostala někde jako do zánětu nebo někam, tak to z toho udělalo jako fakt mazec, takže to fakt nechcete. Teď jsem si smázla tím make-upem i ten jeden stín. On funguje tak trochu jako odstraňovač nějakých nepovedeností, takže tím jsem to teď odstranila. Tím kartáčkem se fantasticky dostanete všude tady jako pod nos, jo? Se taky dělá make-up i tady. No, tak teď mám make-up. Vypadám sjednocenější, barevně jednotná,
Ale nekřičí ta pleť nikde. Haló, Gabča má make-up. Jestli si nejste jistý tím, jak si make-up vybrat, tak se neváhejte objednat tady na Jak na krásu. Kliknete na Messenger, napíšete mi zprávu a já si vás objednám na make-up party. Buď když jste z Prahy a okolí, tak se můžeme potkat osobně, anebo když byste byli někde z dálky, tak já vám pošlu vzorečky těch make-upů. Nejdřív si pokecáme, aby jsme zjistili, co od toho make-upu vlastně chcete. Já vám pošlu vzorky a potom přes video messenger nebo nějakým jiným způsobem se na sebe budeme koukat a vy si budete dělat takhle ty čárky. Já vám budu radit, který se nejlíp přizpůsobí a jak si ho nejlíp nanést. A pak vám samozřejmě pošlu originál toho správně vybraného. Takže buď tady na Jak na krásu kliknete na Messenger, nebo mi můžete napsat mail gabriela.jaknakrásu@gmail.com. gabriela.jaknakrásu@gmail.com. Těším se na vaše objednávky a na naší make-up party.